Kopa Ferdona a zatím vepředu na centru Radka Valeše, který tuhle pozici zná velice dobře. A jak jsme zjistili v uplynulých sezónách, tak z nich umí inkasovat. Ano, a je to někdo jiný než Prokop Ferdan, který přidává svoji další branku do své statistiky. Jedná se celkem o třetí branku. Čekal na to 2 třetiny a 14 minut. Prokop Ferdan.